Čau Dané, tímto ti myslím, že na 5. pokus děkuji za nominaci. A jde se na to. No, vzhledem k tomu, že jsem to dělal na 3. pokus, tak mám docela dost. No a tímto bych chtěl nominovat dále Filipa Zimu, Matyáše Mandíka a Vojtu Zikmunda. Čau Dané, tímto ti děkuji za nominaci. Do píči, to jde říct rychle. Čau Dané, díky za nominaci. Čau Dané, díky za nominaci a ahoj Dané, tímto ti děkuji za Ahoj Dané, do prdele.